Najdi svého. Najdi ruku. Hej, pojď dozadu, samé. Ještě na chrupec. Taky. Tu balón, jo, hned. Dal do velkého. Ono nepůjčuje. On to měl jedno půjčení, akorát měl auto popravně a Tomáš měl přijet. Já jsem myslel, to nevadí. A Tomáš měl přijet z rekreace, z Vysokých Tater, nebo kde byl. Nízký nebo Vysoký Tater, ze Slovenska. A on chtěl, ať je nám zaveze, říkám, přijeď sám, jsme potím. Přišel šofér, my jsem nechtěl ani skládat. Drtivý tlak. Máme kož nedá. Oka. Bez kontaktní sport. Drtivý tlak, ale nic. Tam stojí, si vybírá.